Takže dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u svého nového videa, tentokrát ze hry Train Simulator 2018. No a odkaz na vývojáře, pokud ho najdu, tak jistě, že budete mít popisku videa. No, takže, protože tady si můžeme koupit pak tento vlak, jasně. Pak se kouknu sám, nějaký to může mít vlak. No, ten už je pěkný. Tenhle vypadá jako regionová částečně, ale dobře. Tenhle je hodně pěkný, ale ten takový moderní, no. Je taky pěkný, tenhle taky. A tenhle, ale jo, taky. Takový, kdyby se upravil, tak jo. A dnes se pokusím o první level tady. Vlastně mám to omezený čas na to určení prostě a vyhýbka. Toho kamera. Teď se to je zvěsně dopředu, dozadu, jedeme ale zase. Jo. Musíme dodržovat rychlost, bohužel tady. Tohle není strana, hlavně kopnu na uchy, teď ve vlaku. Už překračujeme limit, už ne. Pak nefungují vyhýbky. Tady. To je dost moc pomalý. To nemůžu soustředit. Nevím kam. A tady je, můžeme přidat. Takhle, a takhle, takhle z pohledu řidiče. Takhle ale normální. To mě vyhovuje nejvíc. Čekat, jdem proti, tady je to break tady, nebo jak se to čte. Já vím, mám hrozně. Co je levely, kde můžete vědět takhle na jinou trať, ale nepočítá se vám to, nebo tam je vlak a vy do ní narazíte a prohrajete. Trošku přidáme rychle, tady to stejně nestihneme. To bylo dost daleko od peronu, bych řekl, no, ale... Tak jsme si zkusili první level, no. Ale jdeme na druhý. Jo, ještě je to houka. Jo. A to už nebude. Budeme jezdit takhle, jako jsme jezdili vždycky, to mi vyhovuje nejvíc. Snad to nevadí, pokud jo, napište mi. Jo, možná bychom... Mohli... Jo, tak aby to šlo taky. Jo, musíme zpomalit. Tak to takhle, ale teď musíme brzdit, protože máme červen, ale jo, my to projedeme. My to projedeme. Jedu. No, máme ze 110, a 110, jako. To je zas moc brzdíme, to zas ne. Zas ne. Vlak, ale někdy to budu, obávám se, že někdy budeme muset překročit rychlost, aby jsme to stihli. Nebo víte co, aj... Ne, nebudu si hrát. Jo, ale jo. Pokud byste někdy řídili vlak, nedělejte to, ale tady to je hra, to může. Zpomalíme. Tady jim uteku. Brzdit. Ne, to neubrdu. Ne. Minus 200. No, já jsem měl ty předpisy tak dodržovat. U nás to vždycky hodně spadnou, víte, jak tady znám. Nebo 200, no. Až pojedeme pomalej, tohle. Aha, tak jsem tady budu nabíhat XPčka. Tak to jedem stovku hezky. Získám jich takhle to víc, možná řekl bych chtěl běžděj rychlej. Holkám jen to. Stihnem to nebo ne? Zastav. Počkej, já nevidím kudy. Nevidím vyprava tady. A...
Super. Ještě tady. Mám našel si jich zpěči. Jedna zastávka tady vidíte. Tady rychlost je stovka. Zastáv. Jo, tady stopade, jo. Tak ty dáváme. Tak mu někoho zpomalujeme. Ne, to je zas moc. Ne, to je zas moc přidaný. Já bych se neměl soustředit jako stry vedoucí asi na rychlost, ale... Zpěčka nám hezky nabíhají čas. Ale jen 14 vteřin. Tak to ne. To mám za to, že jsem to dodržoval všechny první předpisy. Jo, to mám přesně za to. Nedodržuj této hře. Tyž musím být ale rychlejší. Tak. Jak přece. Nebudeš dodržovat předpisy, ale to je jedno. To bude z dnešního videa všecko. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like, odběr a nashledanou u dalšího videa. A díky za sledování.